Mám tam nějakou rostlinu a čočku. Říká mi nechutná, ale nevím. Tady se mi vysypala. Tady popelka. Protože jsem nemocná. Mi to vyschlo. Tak to jsem teda jako... Ty vogo, tady někdo byl. Takže mi to celé rozkopal. Stopa. Čerstvá stopa, počkejte. Vidíte tu stopu? Doufám, že ji vidíte. Že jo. Vy nevidíte, ne? Vy nevidíte? Vy nevidíte. Tady je ta stopa, hele. Jo, vy ji nevidíte. Já vám ukážu ve stínu, počkejte. Tak, vy ji fakt nevidíte? Hele. Tady je ta stopa. Takže tady někdo byl. Ale všechno to přežilo. Beru v... Hej, oni fakt rychle zrajou. No, já jsem vám vlastně chtěla ukázat jenom tu zahrádku. A to jsem kopala všechno, jak jsem byla nemocná, ale to ještě jsem nemocná. No, mám kachlela, protože to bylo fakt strašný. Já jsem se zadýchala, já jsem tak rychle letěla a namočila jsem si hlavu do bazénu. Jenom hlavu, neskočila jsem tam, protože jsem byla nemocná. Ale chtěla jsem to udělat. No jo. Jaká je voda? Úplně teplá. Ne, je studená, ale je to lepší, než aby bylo, že se to tepla. Čvachty. No, takže jsem chtěla ukázat jenom vlastně tu zahrádku. Tady je mamčina zahrádka všude kolem. Já mám tam tu malinkou. Bazény. Hele, ukazovala jsem vám bazén? Neukazovala jsem. Jo, a chtěla jsem ukázat ten největší věc na světě. Konečně mám tohle lehátko. Vidíte, to je fajn, co to je ta voda. To je od mamky, to je moje a to je moje. Ježíš, to posral pták, to musíme umít. Ne, já. No já možná budu muset. Dříkem. To je meduska. A má v sobě pavlek. Hele, si jedeme, jo? Tak. Vidíte? Vážně jsme tam skočili. Skoro. Já nevím, jestli to vidíte. Vy to nevidíte, co? Jak to čvachá, počkejte. Je. Vy jste to viděli? Nevím. No to je jedno. Nevím vlastně, proč tady ještě chodím, když už jsem vám ukázala zahrádku. Asi je to sranda. Já nevím. No. Tu vám ukážu babiččinu zahrádku, to jsem vám neukázala. Takže jdeme a neudělám to tak, jako jsem udělala v jednom minulém videu, co jsem chtěla dát na YouTube, ale nedala. Když jsem natáčela takhle celou cestu dolů. Až jsem viděla něco zajímavého, tak jsem to zvedla a zase jsem šla takhle dolů. No, teď jdeme tady. Takže nevím, co tam mám zasazené. Nevím, to jsou možná tulipány. Nevím, co jsou možná tulipány. Tak, jablonka, víte. Ale jako, fakt, nevím. Počkejte. Hele, fakt, tady tohle, kromě kopřivy, co tam babička nepěstuje, fakt nevím. No. Taky nevím.